Motherfucker. Who's the motherfucker? Twenty-one. 1, 2, 3, 4, 31. 81. 40 motherfucker. 40 motherfucker. 40 motherfucker. Motherfucker. 50 motherfucker. 50 motherfucker. Wow. 50 motherfucker. What? Motherfucker. What? 62, 63, 64, 65, 66, 67, motherfucker. 69. Motherfucker. Motherfucker přestal bavit. Jíčky. To je. To se jmenuje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Co je tohle? What? Už má hlas jako já a něco dělat nějaký video na tohle video já fakt nedělám. Tohle video já nerobím. To jsem nenatáčel. Tata, what? Dám tomu když to je kopírka. Tak, čtěte lidi, vítejte u mého nový ty dvě. Jen vám chci říct, že mohli u někoho známé. Tak, já fakt uvědomila malá a velká peka. Jste v tom nic neslyšeli? No, malá peka říká, to znamená, říká, a to v překladu znamená, jsem si zpomalený, aby to šlo. Jste, že Clash of Clans, jde v Clash of Clans, takže teď v každé aréně jinak. 6 čemu? A 2008. Takže pokud si doporučím klesnout o 1 nebo 2 arény. Číslo 4. Věděli jste, že v Clash Royale měl jiný damage na trupy jako na věže? 325 damage na trupy i 325 na taversku. To je zase tak dobré, ale co taková raketa? Kdyby to vývoj zhoršili, tak by si taková raketa dala věž na 3 rány. Což bylo velice lehké na když to hráli všichni. Takže si to vývojáři rozhodli zhoršit. A třeba Fireball zhoršil raketu o 2/3. Číslo 5. Věděli jste, že kanon a mortar 6 elixíru? Ptáte se, proč to zlevnili? Zlevnili to, protože kanon a mortar vzduchu. A jelikož to nejsou zase tak dobré karty,
cenu by s ním už vůbec nikdo nehrál. A proto dali kanon na 3 a mortar na 4. Číslo 6. Věděli jste, že Mirror, Golem a Super Magical Chest vypadaly jinak? Takový Mirror dřív bylo takovéhle průhledné, nebo nebylo bez té modré barvičky. V jednom z updateů ho takhle vymodřili a sami určitě, jestli bylo lepší. Nového videa. Royal Fakty 2. Jen vám chci říct takhle na začátek, že tyhle fakty jste mohli u někoho už slyšet, ale snažil jsem se vybrat takové méně známé. Tak, já bych se do toho pustil. První fakt. Uvědomili jste si, co říká malá a velká Peka někdy? Stíhám tady malou nahrávku malý Peky. Furt jste v tom nic neslyšeli, tak si to pustíme ještě jednou. Ano, malá Peka říká pancakes, což v překladu znamená palačinky. A velká Peka říká... A to v překladu znamená motýl. Samozřejmě to musí být zpomalený, aby to šlo slyšet. Číslo 2. Věděli jste, že Goblin Hut, což je tahle budova, byla dřív v Clash of Clans než v Clash Royale? Mohli jste ji najít singleplayerové mapě, jelikož aby to nebylo stejný, tak v Clash of Clans tomu dali červenou střechu. Takže teďka to tam už najít nemůžete. Číslo 3. Věděli jste, že čestky stojí v Clash Royale za gemy v každé aréně jinak? Třeba v aréně 10 stojí Super Magical Chest 4600 gemů a v 4. aréně stojí jenom 2800. Takže pokud si kupovat tyhle česty, tak vám doporučím klesnout o 1 nebo 2 arény. Číslo 4. Věděli jste, že v Clash Royale měli spely stejný damage na trupy jako na věže, takže třeba takový Fireball měl 325 damage na trupy i 325 na taversku. A to se nezdá zase tak dobré, ale co taková raketa? Kdyby to vývojáři nezhoršili, tak by si taková raketa dala věž na 3 rány, což bylo velice lehké na zničení věží, takže to hráli všichni. Takže se to vývojáři rozhodli zhoršit a třeba Fireball zhoršili o polovinu a raketu o 2/3. Číslo 5. Věděli jste, že kanon a mortar dřív stály 6 elixírů? Ptáte se, proč to zlevnili? Zlevnili to, protože kanon a mortar nemohli střílet do vzduchu. A jelikož to nejsou zase tak dobré karty, tak za takovou cenu by s ním už vůbec nikdo nehrál. A proto dali kanon na 3 a mortar na 4. Číslo 6. Věděli jste, že Mirror, Golem a Super Magical Chest vypadaly jinak? Takový Mirror dřív bylo takovéhle průhledné, nebo nebylo bez té modré barvičky. V jednom z updateů ho takhle vymodřili a sami určitě, jestli bylo lepší nebo ne. Proč to nikdo neví, asi aby ho líp hráči poznali. Další úpravu provedli vývojáři u Super Magical Chest. Předtím měla takovýhle zámeček, ale teď už byl ten zámeček odebrán. Sami určitě, co je lepší, podle mě bez toho zámku. Další úpravu udělali vývojáři na Golemohy. Předtím vypadal takhle s tím obojkem. Vývojáři ho upravili kvůli tomu, protože hráčům se zdál strašně vtipný, že vypadá jako pes. Tak mu tam dali tyhle krystalky a obojek mu sundali. Podle mě je hezčí teď s těma krystalkama, s tím obojkem vážně vypadá divně. Číslo 7. Taky jste si někdy říkali, kolik se musí otevřít Legendary Chest denně? Mě to vcelku také zajímalo. Denně se otevře přes 20 000 Legendary Chest, což je 20 000 legend. To je docela slušný. Tento údaj už může být vyšší i nižší. Tento průzkum se dělal před 5 měsíci. A pokud se ti video líbilo, tak